se pelem together. Enemy in sight. Zasloužíš si hudbu nonstop. Co takhle dovolit Spotify Premium, aby ti naservírovalo hudbu, která se ti líbí, bez reklam a přerušování? Radši si ale pospěš. Nabídka na 3 měsíce zdarma brzy skončí a zrušit předplatné můžeš kdykoliv. Klepni na banner a přečti si podrobnosti. Máš speciální náladu? Upgradeuj na Spotify Premium a dej svým pocitům průchod